Wow, fantastic, baby. Zdravím všechny, tady Satomi. Já vás vítám u druhého Ask Satomi. Jo. A po nějaké době vás vítám u druhého Asku. Ano, tu čepici s vodu nemám, jelikož ní bylo hrozný vedro, tak jsem si ji musela sundat. Vám to určitě ale vadit nebude, vezmu si ji třeba do nějakého dalšího videa, jelikož vypadá fakt hustě, jak to má ty ouška. A já vám jdu zodpovědět vaše otázky, tentokrát jich nebylo moc, doufám, že do příštího dílu to napravíte. A jdeme na to! Prozrať alespoň 5 svých top anime. Jeden z vás se mě ptal, jestli budu dělat čistě video o mých top 10 anime. Zatím to nechystám, jelikož se mi ten žebříček trošku mění, docela často. Každopádně teď vám doporučím teda svých top 5 anime, berte to s rezervou, za týden to může být zase jinak a takhle. Nemám to vyloženě jakože od nejlepšího po nejhorší, prostě nedokážu to rozřadit na stupně. Každopádně berte to jako doporučení, tady máte nějaký anime, která se mi líbí. Určitě bych teda do top 5 zařadila Kill la Kill, Yuru Yuri, Toaru Kagaku no Railgun, El Cazador de la Bruja a Mondaichi. Samozřejmě je to těžký určit, jelikož mám ráda i Madoku, teď se mi hrozně líbí to Little Witch Academia, ačkoliv to ještě teda nemůžu hodnotit, jelikož to neskončilo. Mawaru Penguin Drum, Steins Gate, je jich opravdu hromada, ale nedá se teda určit přesně mých top 5, ale určitě v top 5 by bylo Kill la Kill a El Cazador de la Bruja, jelikož já miluju Ryuko a miluju i Nadi. Už víme, že jsi cosplayerka. Jaké další cosplaye plánuješ? A máš nějaký cosplay, který by byl tvým tajným snem? Na tento rok toho zatím neplánuju tolik, jelikož nemám úplně dost financí. Každopádně, co chci určitě dodělat, je ta Ryuko. Ráda bych ji měla v té verzi toho Sengetsu'a, jenže zatím na to nemám finance, takže zatím mám tu verzi z toho prvního dílu, což je teda, kdy má sukni, košili a tu mikinu. Brzo budu mít i meč, někdo mi ho naštěstí vytváří. A taky budu mít vlastně, nebo v podstatě už mám tu verzi, jak jste viděli v tom videu Kill la Kill, kde jsme fotili, tak to byla ta verze z toho posledního endingu, kde má ty džíny, obvykle nosí jenom sukně. Pak jsem chystala ještě jeden cosplay, který jsem chtěla mít tajný, ale nakonec ho asi neuskutečním, jelikož se mi vůbec neozývá jedna kamarádka, která mi s tím měla pomoct. A můj takový vysněný cosplay, v podstatě docela si začínám říkat, že bych chtěla mít nějaký cosplay ze hry, s nějakým armorem nebo tak, ale já úplně teda nevím, jestli bych to zvládla vytvořit. Každopádně, co mě teď uhranulo, je Overwatch, takže bych ráda měla z toho Tracer, ale bojím se jí dělat, jelikož do ní nemám úplně postavu, ona má přece jenom legíny a má hrozně tenký nohy a já zrovna úplně nemám nohy jako ona. A nebo uvažuji o Soldierovi, ale tam je problém, že je to blonďák a že je takový namakaný, což by mi asi taky nešlo. Každopádně budu ještě o tom přemýšlet, jelikož mě fakt Overwatch uhranul. Oslovují tě lidi kolem tebe pravým jménem nebo spíš přezdívkou? Jak kdo? Tak rodiče mi říkají samozřejmě pravým jménem, jelikož ani neví, že mám nějakou přezdívku. Ale kamarádi mi říkají přezdívkou, ale spíš tou mojí starší, jelikož jsem dřív měla jiný japonský jméno určený jako svou přezdívku. Ale díky tomu, že jsou v otaku i cosplay komunitě takový ty lidi, co nemají moc zábavný život, že se musí starat o životy jiných a nejlíp jim ho ničit, tak se mi stalo, že nějaká holka, co mě vůbec neznala, mě pomlouvala z důvodu, že se o mě něco doslechla. Takže jsem se rozhodla začít na novo, změnit si tu přezdívku, jelikož, jak známe, lidi rádi přijímají cizí názor, než že by si udělali vlastní na toho člověka, že by se ho snažili poznat. A našla jsem si Satomi, znělo mi to dobře, není to podle nějaký vyložení postavy. Líbilo se mi to, líbil se mi význam, ačkoliv ke mně úplně nesedí. A Azar mi k tomu vymyslel to Ryu. Bohužel myslím, že Satomi mi zatím nikdo úplně neříká, ale snažím se to tak nějak zavést. Nevadí mi, když mi lidi říkají starou přezdívkou, ale ráda bych, kdybych se ujala spíš jako Satomi. Je mi jedno, jestli to bude ve formě Satomi-kun, Satomi-chan, Satomi-sama, tak mi říká dobře, jenom Azar, nevadí. Může to být i zkráceně Sato-kun, Sato-chan, je mi to úplně jedno. Každopádně, když mě někde uvidíte, prosím, říkejte mi Satomi, i kdybyste náhodou někde zjistili mé pravý jméno. Děkuju. Hugo-chan se ptá, které anime si neměla ráda už od prvního dílu? A čteš mangu? Anime, které jsem neměla ráda už od prvního dílu, je těžké určit. Každopádně zmiňovala jsem tady Barakamon. Sice jsem to anime dokoukala, ale už od prvního dílu jsem měla pochyby a pak jsem v polovině jsem si řekla, že už to nevzdám, že to dokoukám, abych to aspoň mohla skritizovat na svůj Tumblr, kam jsem psala dřív recenze.
Nakonec jsem to ani neskritizovala, neměla jsem na to sílu, každopádně to anime se mi nelíbilo, ale obvykle pokud se mi anime po prvním nebo 2 dílech nelíbí, tak ho dropnu a nekoukám dál, takže takovýhle anime, který bych viděla a nelíbilo se mi od prvního dílu, moc není. A cože byla ta druhá otázka? Spalovač se ptá, máš nějaký svůj oblíbený anime fetiš? Například, že postava nosí brýle nebo že je tsundere? Anime fetiš, tak upřímně jsem nevěděla, co si pod tím představit. Každopádně mě fakt nepřitahuje, když má postava brýle, ani když má třeba blondětý vlasy nebo tak. Ale co mě opravdu táhne na anime, bývají většinou silný hrdinky, takový ty à la Ryuko Nadi. A ještě víc, co mě táhne, je takový to silný přátelství většinou mezi 2 dívkami. Takový to, když fakt jako za toho přátelé položí i život a říkají si všechno a takhle. To se mi hrozně líbí, jelikož sama bych to chtěla zažít, mít prostě fakt přítele, který můžu říct cokoliv a prostě být uvolněná, nebát si nějakého tajemství a tak. Což právě v dnešním světě moc nebývá, jelikož hodně lidí zrazuje a tak a člověk potom neví, komu má věřit. Každopádně, co se mi třeba, abych to přirovnala to přátelství, tak se mi líbí mezi Ryuko a Mako. Jak si i společně řeknou, že půjdou na rande, to je tam úplně hrozně epický. A nebo mezi Nadi a Alice, toho El Cazadora. To je asi tak všechno. Azar se ptá, vybíráš si pro cosplay i mužské postavy. Jaké to je dělat crossplay? Dělat crossplay je rozhodně zábavný, jelikož já díky tomu, že mám trošku jakože mužský rysy v obličeji, tak hodně lidí matu. Už se mi stalo, že na právě v tom prvním Advíku 2014 se za mnou chodili lidi vyfotit a pak najednou se divili úplně podle hlasu jako ty seš holka. Takže to bylo docela vtipný. A já nevím, já hlavně se vybírám ty mužské postavy, že mi víc sednou v anime než ty dívky, jelikož ty dívky bývají buď uječený nebo tsundere a to prostě není nic, v čem se vidím. Zatímco ty chlapy bývají takový rozvážní a to, takže v tom se spíš najdu. A taky díky tomu, že mám radši, když mám kratší paruku než dlouhou, jelikož pak je to docela váha, bolí mě z toho hlava, musím to pořád rozčesávat, zatímco ty krátky se docela rychlejš opravujou. A mám ráda i většinou jejich oblečení, nerada jsem sukně a šaty, co jsem říkala ve svých už těch faktech o mě, takže prostě mužský postavy mi sednou lépe. A tohle byla poslední otázka dnešního Asku. Pokud i vy na mě máte otázku a chcete, aby se objevila ve videu, použijte hashtag NoticeMeSatomi a otázky mi pište nejlíp na Twitter, Ask nebo pod tohle video. Nejspíš i na Facebooku založím nějaký status, kde budou speciální otázky do videa. A nezapomeňte, pokud se vám video líbilo, budu ráda za like, sdílení i komentář. Předchozí video máte tady, odběr můžete zanechat tady a my se uvidíme zase příště. Tak čau!